alkohol. Je to vodka? Tak. Si kurva s váma tady zahraju ten váš zasranej tenis. Je to jasný? Ty si s váma zahraješ tenis? Si, si, zahraju se s váma. Udělám tady kurt tady v té zasrané místnosti, který bude celý od krve. Je ti to jasný? Jo, to je tenhle tenis. Hele, to je voda, to není nic. Dražubu!